Wait, what? Oh, friendlies? Ale co to má dole? Protože, čau lidi, videa tohle je Among Us Horse Edit. 1. apríla jsem dneska přidal teď. Dneska, protože to jsou koníčky a já jsem hrát chtěl vědět, co teď bude vypadat. O, oh, kusno. No. Je to tady napsaný? Jo, horse mod. Tady by nás přidalo friendlies. To jako mám znamenat? Jako nejsem přihlášený, to je fuk. No, protože jsem viděl to video včera. Ne, dneska. Dneska ráno, jenže jsem jen dočal. Dobře. To je na airship. Oh my gosh, co to bylo? Uvík, my děláme takhle? Oh my gosh. Okay. Wow. I'm okay. Momentíček. Aha jo. Takže já proč dotykáme, počítač tady na druhou stranu, dotykáme do obličej a tady dozad, haha. A protože... Protože začneme. OK, takže... Ty to začne? Mám dole úkoly. Ještě dňu ne. OK. Wait, what? To se sradu. Je to nás chtěl vidět. Jak? Vyhodit? No to všichni vidou. A taky, jak bude vypadat mrtvola? To jsem já chtěl vědět. OK. Tu úkol na C7. Jenom přednou. Jo. U to byla jako byla. OK. Dump. Počkej, kalhoty si nemůže dávat? Já jsem si říkal, kalhoty jsem viděl, že tam nebyl kalhoty. Asi jsem tam dal kalhoty nedala. A ah, crewmate. Zase krumejt. Ne, že nikdo livne. Jako, že nikdo potká. Tak prostě se livl. Ale ten chůz nejprve dobrý. Nikdo neumřel, tak co jako? Lidi, to je hrůza. To je velmi hrůza. OK. Uj, what the? O, ne, jak vypadáme takhle ohnutý. Jo, jde to dolů, proto takhle vymyslej. Asi tohle. Wow, vidíte? Tam je ten moje palec. Aha, asi takhle...
Že protože je to tam násilstvo, tak jsem mohl vědět, koho jsem vybral? Modrý. Všichni myslel na modrý. Wait, on má 5 ruce? A byl mi posra. A se lidi ptali, že já jsem viděl na YouTube. Proč já ptám, že lidi ptali? Že jsem viděl na YouTube, že tam byl ukaz mní hol a že tam byl mrtvoli stejně. Nebo co? O, já jsem chtěl vyzkoušet, jak to bude fungovat. To funguje Wi-Fi? Když já mám Wi-Fi. A zase jsem crewmatem, tady to je super, musím vědět. Wow. Nebyl jsem ještě engineer a tak. Na tohle změnění, že to není. Jsi je to, že Filabej zabil, nebo to není asi Filabej? Chci vidět, jak vypadá mrtva. OK. Mám šoukalu na druhou stranu a někde kop. OK. Víte, čeká mě, že nikdo zabije. Počívám, že mě nikdo zabije. Mám ještě dotaz. Nikdo tady není? Nikdo je daleko. Já jsem celý OK. A můžu troubit, to jsem chtěl vyzkoušet. Dobro pomáhat, já rád čekám, začne někdo zbě. Oh, mrtvá. OK. Stalo. Já. Kolik mám čas? OK. Můžu podívat. Stuck news? No. Já zkusím skip, jak bude ukázat skip. Jako palec nahoru. Nebo co? X znamená, že ne. A skip. A že nic. Takže skip znamená nic. Pojď kosl. Je to tady modrý, tak já rád. Já modrý ho rozhodím. Pokud to je modrý, tak to je super. Svědě, jak to zabije. Tady, podívat. Zapně. Oh no. Jo, za mě. Co to bylo? A pak je proběhne takhle toin. Co to bylo? Takhle vrátil? Ježiši, byla trošku divně. Co to bylo? No a tohle mohl stačit a... Je to okay. No, protože budeme na další video, takže tam se zatím. Čau. Co to bylo?